Number 2. Tak patrol to neví, ale uvidíme, jestli tvoje. A pojď. Jedu. Makej. Tak já to jedu stroj na sebe kapacity výkonu, takže to vysí, jak já nemohu. A už kašle. Prosím, pomůžeme? What? Ty vole, ono to vyjede, kámo. Je to těžký terén, ale snaží se, snaží se. I moje nohy mi to zkusují, to i na mě těžké. Prosím, pomůžeme? Máš nějaké horské boty. To studí, kurva. Tak a potom natočí video, jak to si vidíme dolů. A vidíš, to zvládl to fraje. Musí mobil? Jo, to zaplet? Jo. Výborné. On to zaplet doteď. Rebele, musím tě natočit. Já jakou grafu si zdolal. Je to brutal. Je to brutal. Auto tu je.